Poď, poď. Dobrý, dobrý, nevadí, nevadí. Už lacha! Poď, Dani, Dani, poď, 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 poď. Maxi, posuň to. Nedrý! Áno, Maxi, to je vode, poď, odtaj si ho. Pozdie! Přesadej, přesadej, přesadej. Pomalu, pomalu. Tak, Dani, jsi daleko už. Nemůže, pojďte! Čekáte, ale. To je. Dani, už na pevu. Dani, už tam chodí pozdě. Dani, to je už pomalu. Přidáme. Krásný, pojď teď. Jsme dva. Tady je lepší. Co myslíš, že je lepší?
Dobře. Přidáme.
tu stane. Dani, pojď. Pojď, musíte. Ano. Výborně, Maxi. Dobře, Maxi tam byl. Ano.
stáhnem tu. Áno, to je ono. Zabíre mi tieho. Chcete boundro, poď! Nej mu to! Dobre. Chodí, ty nech si to nášem. Vieš to boli, poď. No, hrej! Hej! Poďme, Joli, ty čerstvej, poď. Přidáme, jdeme. Výborně, ale výborně. Dobře. Dobře, dáme na hodniku. Dobře. Výborně, Maxi. Dobře to, Dane. Honzi, jo? Tak, Honzi, Honzi, pojď blíž ještě. Honzi, blíž, blíž. Pojď, Honzi, nemá to. Dobře. Zapište se. Tam ještě se dotáhni.